Dosti blízko Neapole leží ostrov Ischia a na něm kdysi žila dívka, předstihující ostatní krásou a veselostí. Slula restituta a byla dcerou jednoho šlechtice na tomto ostrově, který se jmenoval Marin Bolgáro. Nad svůj život miloval ji jeden jinoch jménem Džany, jenž pocházel z ostrůvku ležícího poblíž Iskie a zvaného Pročida a stejně tak milovala ona jeho. Jany přijížděl každý den z pročidy na Isky a zde čekal, až ji uvidí. A mnohokrát jsem přeplaval i v noci, když nenalezl žádný člun, aby zhlédl aspoň zdi jejího domu, když nic jiného. Během této horoucí lásky se však přihodilo, že dívka se jednoho letního dne procházela zcela sama u moře a chodíc od skaliska ke skalisku a odlupujíc nožem od kamenů mořské škeble, došla až k jednomu místu, jež bylo skryto mezi skalami. Kam se uchýlilo se svou veslicí i několik mladých Sicilanů, kteří se vraceli z Neapole a přistáli zde kvůli stínu i prameni velmi studené vody. Když spatřili tuto překrásnou dívku, ještě dosud nespozorovala, a viděli, že je sama, umluvili se, že se jí zmocní a že ji unesou. Jak se umluvili, tak také učinili. Ačkoliv dívka nesmírně křičela, chytili ji, posadili do člunu a odpluli. Když pak dorazili do Kalábrie, začali se domlouvat, komu z nich dívka připadne, a krátce a dobře chtěli ji každý z nich. Jež to si však nemohli dohodnout a báli se, aby to vše špatně nedopadlo a aby jeden druhému kvůli ní nespůsobil nějaké neštěstí, dohodli se, že ji dadují sicilskému králi Fridrichovi, jenž byl tehdy ještě mlád a měl zálibu v takových stvořeních. I pokračovali tedy v cestě do Palerma a tam učinili, jak se dohodli. Když král spatřil tuto krásnou dívku, zamiloval se do ní. A jež to byl poněkud churav, přikázal, aby dlela a byla obsluhována až do doby, než se on zotaví v překrásných domech v jeho zahradě, které říkal Kuba. Tak se také stalo. Únos dívky vyvolal na isky veliký rozruch a nejvíce každého mrzelo, že nebylo možno zjistit, kdo dívku uloupil. Janemu však záleželo na tom více než všem ostatním a proto nečekal, až se to na Isky někdo doví. Dobře věděl, kterým směrem veslice plula. I dal vystrojit jinou, vsedl na ní a jak nejrychleji mohl, objížděl na ní celé mořské pobřeží od Minervy až po skaleu v Kalábrii. A jak tu tak pátral podívce, řekl mu kdo si v skaleji, že dívku odvezli sicilští námořníci do Palerma. Gianni se tam dal co nejrychleji dovést, dlouho ji hledal a když zjistil, že dívka byla darována králi a že je držena v Kubě, velmi ho to zarmoutilo a ztratil takřka veškerou naději, že vůbec někdy získá dívku zpět, či že ji vůbec ještě někdy uzří. Ježto ho tu však zadržovala láska, poslal veslici domů a vyda, že ho v Palermu nikdo nezná zůstal zde. Chodíval pak často kolem Kuby a tak se jednoho dne stalo, že náhodou zahlédl v okně on ji a ona jeho, z čehož se oba tuze zaradovali. Jany, vyda, že místo je zcela osamělé, připlížil se co nejblíže k restitutě a v rozhovoru s ní se dověděl, jak to má udělat, chceli s ním mluvit v ještě větší blízkosti. Poté si podrobně prohlédl, jak toto místo vypadá, odešel, počkal, až uplyne valná část noci a vrátil se tam. Zachycuje se zdi na takových místech, že by se tam nebyli udrželi ani datlové, dostal se do zahrady, kde našel ráhno, to opřel o okno, kterému označila dívka a dosti lehce se po něm vyšplhal nahoru. Ačkoliv dívka předtím dosti přísně střežila své panenství, Zdálo se jí nyní, že po její počestnosti je stejně u šveta. I usoudila, že své panenství nemůže darovat nikomu hodnějšímu než je Džany a rozhodla se, že vyhoví každé jeho žádosti, majíc za to, že ho tím může také přimět k tomu, aby ji unesl. Nechala proto okno otevřené, aby se Johnny mohl rychle dostat dovnitř. Johnny nalezl otevřené okno, Tiše se vplížil dovnitř a uložil se vedle dívky, jež nespala. A jež mu ještě předtím, než došlo na jiné věci, odhalila svůj záměr a úpěnlivě ho poprosila, aby ji odtud dostal a unesl. Džany na to odpověděl, že mu není nic pochutit tak jako tohle a že on, až od ní odejde, určitě všecko připraví takovým způsobem, aby mohl odvést, jakmile se sem znovu vrátí. Poté se s převelikou radostí objali, oddali se oné velké slasti, nad níž už nemůže láska poskytnout, a když to několikrát opětovali, usnul jeden druhému v náručí. Této noci si však vzpomněl na onu dívku král, jemuž se zalíbila na první pohled, a jež to se cítil v dobrém tělesném rozpoložení, umínil si, že se k ní vydá a pobude s ní nějakou chvíli, ačkoliv den už byl na blízku. Vypravil se proto v doprovodu některých svých služebníků tiše do kuby. Když vešel do domu, dal si do kořán otevřít komnatu, v níž spala ona dívka, jak dobře věděl, a vešel dovnitř s velikou zažehnutou pochodní v ruce. Sotvaže však pohlédl na lože spatřil dívku a Janiho, jak si spí jeden druhému nazýv obětí. A toho tak pobouřilo a tak rozlítilo, že málo chybělo a byl by oba beze slova zabil dýkou, již měl po boku. Pak ho však napadlo, že by bylo arcipotupné pro každého muže a tím spíše pro krále, kdyby zabil dva nahé lidi ve spánku. Ovládl se a usmyslil si, že dá oba veřejně upálit. Obrátil se proto k průvodci, jenž stál u něho a řekl. Co soudíš o té hanebné ženě, na kterou jsem se tolik těšil? Poté se ho ještě otázal, ználi onoho Jinocha, jenže je tak smělý, že se opovážil vejít do jeho domu a tak ho zhanobit a potupit. Načež sluha, jehož se král ptal, odpověděl, že se nepamatuje, že by byl toho Jinocha kdy viděl. Král tedy odešel rozloben z komnaty a kázal, aby byli oba milenci tak nazí, jak jsou jati, spoutáni a až nastane bílý den, aby byli odvedeni do Palerma. Přikázal dále, aby je tu na náměstí přivázali zády k sobě ke kůlu a drželi je tu až do deváté hodiny raní, aby se na ně mohli všichni dost vynadívat. Poté pak, aby byli upáleni, jak si zaslouží. Toška. Vrátil se velmi rozlícen do své komnaty. Sotvaže král odešel, vrhlo se náhle na oba milence mnoho služebníků. Probudili je a okamžitě je nelítostně jali a spoutali. Když oba mladí lidé viděli, co se stalo, byli tím skormouceni a chvěli se o svůj život a plakali a kvíleli, což si jistě dovede každý tuze dobře představit. Podle králova rozkazu byli pak přivedeni do Palerma, přivázáni na náměstí ke kůlu a před jejich očima bylo připraveno roští a rozdělán oheň, aby mohli být v hodinu, kterou určil král, upáleni. Z celého Palerma se sem hned zběhli všichni muži a ženy zhlédnout milence. Mužové sem pospíchali podívat se na dívku a stejně jako oni pochvalovali její krásu a stepilost tak zase ženy, jež se sem přiběhly podívat na Jinocha, vynášely jeho krásu a jeho urostlou postavu. Oba nešťastní milenci se však nesmírně styděli. Stáli tu se sklopenými hlavami a lkali nad svým neštěstím, se krutou smrt na hranici, jež se hodinu po hodině blížila. Jak to tak stáli spoutaní a čekali, až nadejde určená hodina, Rozneslo se po celém městě, jaké viny se dopustili a zvěst došla až ke sluchu Rudgeryho del Oria, jenž byl mužem znamenitých ctností a královým admirálem. Jež to chtěl též vidět oba milence, vydal se na místo, kde byli přivázáni a když tam došel, podíval se nejprve na dívku. Velmi pochválil její krásu a když pak se šel podívat zblízka na Jinocha, poznal bez velkých nesnází, kdo to je. Přistoupil tedy k němu blíže a otázal se ho, zda je Janis pročidy. Janis zdvihl tvář a poznav admirála odvětil. Býval jsem, pane můj, tím na něhož se ptáte, ale jsem na tom tak, že už jím nebudu. Admirál se ho otázal, co ho přivedlo až k těmto končinám a Jani mu odvětil. Láska a králův hněv Admirál si dal příběh obšírněji vyprávět a když uslyšel, jak se to všecko zběhlo, chystal se odejít. Tu na něho však Jany zavolal a řekl mu Ach, pane můj, půjde-li to, vymoste mi od toho, jenž mě zde nechává tak stát jednu milost. Rudgery se ho zeptal, o jakou milost mu jde a Jany mu na to odpověděl. Vidím, že budu muset, a to velmi brzy, zemřít. Žádám proto, aby mi byla prokázána ta milost, abychom nebyli k sobě s touto dívkou, kterou jsem miloval více než svůj život, stejně tak jako ona mne, obráceni zády, nejbrž tvářemi. A abych se ještě před svou smrtí mohl dívat do její tváře, což mi bude útěchou při odchodu z tohoto světa. Rudgery se dal do smíchu a řekl mu – rád to udělám. A postarám se, že se na ní budeš dívat ještě tak dlouho, až tě to bude mrzet. Odcházej odtud, rozkázal těm, kterým bylo uloženo vykonat popravu, aby bez rozkazu krále nedělali nic víc, než co dosud udělali. Načeš se bezmeškání vypravil ke králi a ačkoliv viděl, že král je rozloben, řekl mu přece jen, co si o té věci myslí králi, pravil. Čím tě urazili ti dva mladí lidé tam na náměstí, že si vydal rozkaz, aby byli upáleni? Král mu to řekl a Rudgery pokračoval. Zasluhují si trestu za svůj poklesek, ale ne od tebe. Tak jako si však prohřešky zasluhují potrestání, zasluhují si odměny zase dobré skutky, nehledě na to, že máme být milostiví a že máme znát slitování. Víš, kdo jsou ti, jež chceš dát upálit? Král odvětil, že nikoli. Tu Rudgery pravil. Chci, abys to věděl, protože pak poznáš, jak nerozvážně se necháváš strhnout záchvaty hněvu. Onen jinoch je syn Landolfa z Pročidy, jemuž vděčíš za to, že jsi králem a pánem tohoto ostrova. Ona dívka pak je dcera Marina Bolgára, Jehož moci vděčíš zase za to, že můžeš vládnout nad iskyjí a že tě odtud nevypudili. Jsou to oba mladí lidé, kteří se už dávno předtím milovali. A k tomu, že spáchali tento zločin, dále se vůbec nazývat zločiny to, co dělají mladí lidé z lásky, je vedla láska a nikoli to, že by chtěli pohrdat tvou výsostí. Proč je tedy chceš dát usmrtit? když bys je vlastně měl zahrnout nesmírnými podstami a dary. Král, slyše tato slova, uvědomil si, že Rudgery má bezesporu pravdu a proto nejen nepokračoval v provádění svých zlých záměrů, ale zastyděl se za to, co učinil a okamžitě kázal, aby byli oni mladí lidé odvázáni od kůlů a předvedeni před něho, což se také stalo. Když se potom dopodrobna dověděl, kdo jsou, napadlo ho, že by jim měl nahradit onu hambu, kterou jim způsobil, podstami a dary. A dal je proto opět počestně obléci. A když se přesvědčil, že si to oba milenci přejí, dal Džany mu dívku za manželku. Obdarovali je skvělými dary a poslali je domů, kde byli oba šťastní milenci s převelikou radostí uvítáni. A dlouho pak žili pospolu v samých slastech a radostech.